Ahoj lidi, já jsem Erozačka a dneska tady máme vlog ze zoo vlastně a z Dino Parku, protože jdem do Vyškova. Jsem tady společně s Okurem a ze ZPOM. Ahoj. Čau. No a tady to je takový začátek vlogu, takže pokud se vám video bude líbit, můžete dát like, odběr a nevím, sdílet video třeba. A jo, a my jsme se teďka právě probudili a teďka prostě budeme chvilku někde tady prostě ještě v posteli a babička půjde na nákup, takže se vám ozvu někdy, až budeme vstávat. Takže lidi, už jsme se převlíkli do zoo, ale sice jedeme až okolo 11. je teda, já nevím kolik je. Tak je přesně 9, říká ZPO. Je to docela hezky. A no a teda já ještě nemám učesaný vlasy, což je úplně hnusný. Takže já se jdu učesat a tam je Okur. Čau. A takže tak. Teďka vyrážíme. A asi se vám ozvu až na nádraží, takže tak. Takže jsme na nádraží. Je to tady fakt krásný, ano. A teda teďka čekáme na vlak, jede nám v 11.25 a teď je asi 11. 11.10. Je tak 11.10, no takže tak. Takže už jsme teda ve vlaku. Jak můžete vidět, je to tady docela jako dobrý. Ale tady hrozný vzduch. No to jo, no. Takže Takže teďka jedem teda do Vyškova a už se tam mega těším. Já taky. Takže už jsme teda v zoo, tam jsou nějaký něco. A tady jsou želvičky. Jo. A tady by měla být kočka. Ale není vidět. Ne. Takže tak. Takže zrovna tady máme nějaký kohouty. Takže to je docela dobrý. Tady jsou nějaký slípky prostě. A je to tady prostě hrozně hezký. Jsme tady zrovna u nutrí. Jsou tady. Úplně cute. A mají to tady fakt jakože úplně dokonalý. Úplně krásný, úplně nádherný. A takže tak. No a je to tady úplně dobrý. A tamhle zrovna nějaká plave. A je to úplně hustý. Takže jako je to hustý. Takže zatím čau. Tak a teď jsme tady u opic. Jo. A tamhle je, taky jsou opice. A je to tady úplně mega dobrý třeba. A teďka si jdem dát jídlo, takže teď tady máme jídlo. Jo. A určitě vám tady zoo doporučuju, je to teda ve Vyškově a určitě se vám vyplatí jít i do toho dinoparku, je to tady fakt nádherný. Mají tady hezký zvířata a je to tady takový krásný, takže určitě doporučuju a jo, ty opice už jsem vám vlastně ukazovala. No, takže tak a já se vám ozvu někdy, nevím kdy. Takže teď jsme tady u Velbloudů, to mi taky úplně vzadu. No jo, tamhle. No, snad ho vidíte. No a prostě teďka tady byly i jednohrbí Velbloudi, tady to jsou dvouhrbí, mají dva hrby, logicky. A teďka tady mají být kapři v tady tom rybníčku, já nevím, jestli ho uvidíte. No prostě tady je rybníček a tam jsou kapři, nebo mají tam být kapři, já vám to ukážu. No a tam jsou teda ty kapři a tam je nějaký oranžový ryby. Jo, jo. Nejradši bych viděl. A tam jsou lekníny. Takže tak. Takže už jsme tady, čekáme ve frontě na Express, já vám to tady úplně nebudu točit, abych nějak neskazila nějaký lidi. No a teda jako je to vidět fakt jako obří fronta, takže tak.
Takže už jsme teda ve vlaku, nebo v takovém tam do Dino Parku. Je to tady dobrý. A jako jsou tady pohodlné sedačky, takže je to dobrý. Takže už jsme teda v Dino Parku, tady jsou různý dinosauři. Tam taky, vzadu a tam. On hejbe! A jo. A jo, on hejbe. No. On se hejbe. Jo. No, takže... To je úplně hustý tady a jakoby, jako, takže tak. Takže, no, zdraví. Jo, takže je to tady úplně dobrý. Jsme našli T-Rexe. A úplně to tady všechno hůčí. Takže je jako docela fail. Tady je nějaký dinosaurus a on se takhle tady válí prostě v té vodě, ne? To je docela jako cool. To je blbej dinosaurus tady ten, velký. Už zase sežral tu větev. Teď tady je nějaký prostě... Jo, už hejbe. Nějaký prostě dinosaurus a on je úplně hustý. A tamhle hejbe o zase. Dělá úplně nějaký divný zvuky. Je docela i hezký, takže dobrý. No ty vago. Však brzmí, to je asi největší masožravec. No a... To je bíložravec. Jsou tady takovýhle malý týpečci. Nebo dinosaur, no to je jedno. A tady je obří. Takže... Teďka jsme tady na nádraží už. No a teda už jedem teda domů. A bylo to fakt dobrý a určitě doporučuju, takže tak, ještě se vám ozvu. Jo, akur taky. Takže teďka jsme už jakoby doma a... Teďka budeme mít za chvilku večeři, takže se vám ozvu, až asi půjdem už spát, protože teďka už asi úplně nebudu mít čas, takže tak. Takže už je teda večer, já nevím, kolik je, ale... Je čtvrt na deset. Je čtvrt na deset, my teda ještě nejdem spát, ale já ten vlog ukončím, takže... Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete nechat like, odběr a... Ahoj! Ahoj! Čau!